Čau, vítám vás u nového videa. Tohle video bude takový celodenní vlog, kde vám ukážu, jak vypadá nebo může vypadat takový můj typický den tady na Erasmu. Dneska je pátek, já jsem schválně vybral pátek z toho důvodu, že večer se i někam půjde, aby mohl natočit, jak tady vypadá nějaký noční život. Lidi tady chodí pařit, někteří 3krát do týdne, někteří jednou za 2 týdny, já většinou jako o víkendu 1 nebo 2krát vyrazím, jsou to taky víkendy, kdy nejdu. Každopádně dneska to určitě plánu, takže to vám taky ukážu. Jinak přes týden tak většinou stávám mezi 7:30 až 8, dám si snídani a buď to na 9 jezdím do školy, ale to třeba dneska není, ten případ dneska mám školu až od 5 do 8, takže si tady budu dělat nějaké věci. Příští týden máme testy ve škole a zároveň tam máme jeden projekt, na který děláme prezentaci skupinovou, takže tam potřebuji udělat svoji část. Takže na tom budu teď dělat dopoledne. Potom si udělám nějaký oběd odpoledne a plánuji skočit do fitka a potom do školy na 5. S tím, že vlastně jsem se rozhodl to spojit s tím, že jsem chtěl vlastně natočit školu, ale úplně jsem z toho nechtěl dělat jedno samostatné video, takže to spojím s tímhletím a ukážu vám, jak to u nás vypadá. Za prvý, ať máte představu, kde studuju, a hlavně pro lidi, kteří třeba pojedou taky na EDEK, tak aby měli představu, jak to tam vypadá. Ta škola je moc hezká, minimálně mně se líbí, takže jsem zvědavý, jak se bude líbit vám. No, já budu průběžně něco natáčet, uvidíme, jak se to vyvine. Tak jo, já jdu teďka makat na prezentaci. Teď máme hotovej. Jinak dostal jsem mi poptávku na ukázání bytu, takže se na to mrkneme. V tomhle pokoji bydlím já, s tím, že to je vlastně takovej jako spíš, dejme tomu, obejvák tady se stolem u kuchyně, ale využívám to jako svůj pokoj. Tady vlastně takhle mám balkónek, který je hrozně super. Dobrý je, že ty baráky naproti jsou hezčí než ten náš, takže je ten výhled lepší. Tak, spolubydlící má tady takhle balkónek, taky vedle. No a vlastně tady máme kuchyň. A tady je trošku bordel. Letničku, troubu, klasiku. Tak, tady takhle máme vlastně chodbu, vstupní dveře, záchod. Nic zajímavého. A tady máme koupelnu, takovou spíše malinkatou, ale dostačující. Tady je nepokoj, tam ji nechce lézt. A máme 11:30, takže jdeme dělat oběd. Bude pad thai. Tak, máme 2:30 a já jsem po obědě umyl nádobí a šel jsem pak ještě na procházku ven, co projít, dneska je docela hezky. A teďka razím do fitka. Já už mám po fitku a jedu teďka do školy a ukážu vám tady trasu
kterou vlastně chodím, buď to jedu autobusem nebo tramvají do školy. Ten bus ze začátku jsem využíval spíš, protože jezdí kratší dobu, ale problém tady je zase ten, že ty busy často nejezdí na čas. A to, že by jezdili později, tak jako dobrý, ale oni často jezdí třeba 3 minuty před tím časem, co mají jet, takže na to nejde úplně spolíhat, si tramvaj jezdí fakt pravidelně, takže je to takový lepší. Tak tady koukám, tady jsme u školky, takže tady teďka jdeme lidí. No, takže jdeme na tramvaj a je to jistější. A taky jo, další věc, teda jdu na zelenou, ale tady vniz, tak obecně tak jako moc neplatí ty červený, nebo jako lidi přechází přechod prostě jak chtějí, červená, jako ba naopak mi přijde, že častěji se stává to, že bych ohrozil tu dopravu tím, že i když je červená a lidi mě vidí, takže bych nešel, než že bych jako stál. Fakt se mi už párkrát stalo, že jsem prostě stál, když jsem měl stát a pak jako ty lidi v autech byli takový jako zmatený a tohle. Včera jsem jel na kole a zastavil jsem na červený, nic tam nejelo, ale zastavil jsem na červený a kolem mě projela motorka a říkám, tak dobrý, takže to je tak jako další věc, to lidi to tady moc neřeší a to jsem si taky jako chvilku zvykal, takže tak. Ale jak jsem říkal, že s tou tramvají je to v pohodě, jezdí na čas a to, tak jako jela na čas, protože mi teďka se zasekla před školou, asi tak na 5 minut a nevím, byl tam nějaký problém, když dopadl, teďka dorazil, ale chtěl jsem ještě natočit něco ve škole, ale na to už nemám čas, protože mi točí na hodina, takže to pak nějak natočím, prostě tam dodám nějaký záběry. Tady je vlastně přízemí a takový atrium. Tady je super věc, tady jsou takovýhle boxíky, takový gaučíky, kam si může člověk sednout. Tady máme nějaký učebny. Tady vlastně takhle recepce. A další učebny. Nějak vypadají třídy. To typicky je na přednášky, ale moc se tady nejezdí takovej ten systém, že jsou přednášky a cvika, ale spíš buď to jsou přednášky a jakoby cvika jsou jenom na jazyky. Poměrně fajn a ten výhled tady je dobrý. Tohle je patro, kde je vlastně kantýna, tady je nějaká vege, tady je vlastně hlavní sál s tím, že tady při sobě je otevřená kantýna, je tady ještě pak jedna, která je dražší. No a jsou tady samozřejmě mikrovlnky, kde si můžete ohřát jídlo. Tady je takovýhle koutek s podbahotem a automaty na kafe a tak. Všude jsou tady pítka na vodu, což je super. Tak a tohle je venkovní část vlastně ty jídelny. A dá se tady ještě vyjít nahoru. Tady je další spot. Tady máme nejvyšší, nebo co vím, tak nejvyšší takovou terásku s takovýmhle parádním výhledem. Tam je další teráska.
otázka a další. Ty a tohle je taková paráda. No, ještě jsem chtěl vám trošku rozebrat to moje fungování tady. Tady ten den je takovej průměrný z pohledu toho, že se dělají nějaké věci, zároveň jsem měl i nějaké aktivity, školu a tak. Nicméně jedna věc ohledně Edeku, tak oni tady mají takový systém, že každý týden máte hodiny úplně jinak, takže já jsem třeba jako ze začátku 2 týdny neměl pomalu žádnou školu, až teďka jako mám 3-4 dny v týdnu a je to taky nepravidelný, jsem zvyklý jako z Česka zvyše, že mám prostě každý týden předměty v danou hodinu, tak to tady nefunguje, takže každý týden je úplně jiný. A to je první věc. A druhá věc je, že hrozně záleží taky, jak se mi to jako sejde s prací a s těma věcma. Nerad bych, abyste si mysleli, že takhle vypadá prostě každý den a hlavně Erasmus každého člověka, hrozně to záleží na tom, jestli máte práci, jestli pracujete remote nebo ne a taky kolik kreditů máte, já jich tady moc nemám, takže to mám naprosto upřímně, to říkám, tady spíš takovou pohodu. Nicméně furt jako Edek je dobrá škola a není to jako úplně easy, ale záleží. Mám jako předměty, které jsou asi, řekl bych, tak jako půl na půl, něco je těžšího, něco je úplně v pohodě. Taky další věc, kterou jsem chtěl ještě zmínit, to, že v tomhle videu nebo tenhle den jsem byl, řekl bych, poměrně jako akční a i do určitý míry produktivní, tak ne každý dny jsou takový, taky jsou dny, kdy prostě nemám třeba jako co dělat a nebo jsou dny, kdy prostě jsou narvaný a neužívám si tady vůbec to prostředí, ale tak to je, takže samozřejmě jako berte to tak, že tohle to je takovej průměr lehce jako směr jako highlightu, samozřejmě vymyslel se to tak, aby to bylo koukatelný, ale není to fakt každý den takhle. Každopádně Erasmus je super, moc si to tady užívám. Prostě jako tady tohleto, dneska je krásný počasí, tohle je jako plná bomba. A já mám už po škole, každopádně se to zatím vyvíjí jinak, než jsem čekal. Spousta lidí se rozutekla a si lidi mi říká, že někam jako nejdou, že jsou unavený a tak, takže já vím, jak to dneska večer dopadne. Každopádně jdu teďka za holkama, za spolubydlící s kamarádkou a uvidíme, jestli se někdo ozve nebo ne. Tak nakonec to dopadlo tak, že jsem si dal večeři a teďka jsme vzali prosecco a jdeme na pláž a nevím, asi trošku předpokládám, že asi z toho nic extra velkého nebude dneska, ale uvidíme, no. Každopádně většinou takhle, když jako vyrážíme, tak chodím buď na nějaký jako baru, na pivko, který tady stojí jako 6-7 euro, což bolí, a potom do nějakých klubů. A já když tak hodím nějaký, myslím, že mám nějaký videa, podle mě mám nějaký videa, tak tam, když tak jako hodím. Každopádně tam zase další update. Nakonec se vracíme už z pláže a jdeme domů. Ale žádná velká party dneska nebude. Každopádně takhle nějak vypadal můj den. Samozřejmě, když tady teďka bude bordel. Tam vždycky kolem 11. až půlnoci vyváží odpadky, což je jako super, když jako chce jít člověk spát. Doufám, že se vám to líbilo a to už je všechno. Dejte tam like, odběr, jestli se vám to líbí a uvidíme se u dalšího videa.